Xbox One a PlayStation 4 vyšly už skoro před 10 lety a už v té době byly konzole celkem dost průměrné, co se týče výkonu. Ale i přesto se vývářům povedlo udělat jedny z nejlepších her. A v tomhle videu si řekneme 10 nejlepších her, která mohla tahle generace konzolí nabídnout. Zároveň k tomhle videu nebudu zmiňovat Nintendo hry, protože generace od Nintendo ještě furt běží a polovina her na tomhle seznamu by byly hry jenom od Nintendo. Číslo 10. Overwatch. Pro některé lidi to může být kopírka Team Fortress 2, ale se pro někoho to může být jedna z nejlepších her vůbec. Obrovský úspěch Overwatche se ale upřít nedá. A jedná se o jednu z nejlepších her z tohohle žánru, obzvlášť vydáním Overwatch 2, která předchozí titul dovedla k dokonalosti. Číslo 9. Call of Duty Black Ops 3. Ano, vím, že spoustu lidí by spíše řekl Modern Warfare 1 z roku 2019, ale za mě osobně je dodneška Call of Duty Black Ops 3 jedno z nejlepších dílů z této série a dodneška nebylo udělaný Call of Duty, které by bylo tak zábavné a tak dobré jako Black Ops 3. Mluvím teda hlavně o multiplayeru, kde jste měli super mapy, super killstreaky, který opravdu něco dělali a dokud nepřidali DLC zbraně, tak i ty zbraně byly všechny relativně vyvážené. A jsem opravdu zvědavý, co nás čeká od vývojářů z Treyarchu, kteří budou vydávat Call of Duty příští rok. Číslo 8. Assassin's Creed Odyssey. Určitě se najde spoustu lidí, pro které tohleto už nebude ten pravý Assassin. A pravý Assassin's Creed pro ně jsou první 3, maximálně 2 díly. Ale mně osobně Assassin's Creed Odyssey přijde jako jedna z nejlepších asasinských her a jsem odehrál úplně všechny. Za mě hra má nejlepší pohyb, to teda samé platí i pro Valhalla a Origins, kde ten pohyb je v podstatě totožný, ale hlavně Odyssey má za mě nejlepší a nejzábavnější soubojový systém z celé série. Ano, Assassin's Creed Odyssey je spíš více jako RPGčko, než jako akční adventura, jako série začínala, ale za mě je to krok správným směrem. I samotný příběh a zasazení a svět jsou nádherně zpracovány a naprosto dokonale udělaný. Takže pokud byste ten díl náhodou ještě nehráli, tak vřele doporučuju. Když už jsem u těch asasínů, tak ještě doporučím Assassin's Creed 4 Black Flag. Za mě taky jedna z nejlepších asasinských her, kterou jsme mohli dostat. Číslo 7. Batman Arkham Knight. Po dokonalém Arkham City by nikoho nenapadlo, že hra s Batmanem může být ještě lepší. Ale jako zázrakem se přesně tohle Rocksteady s hrou Batman Arkham Knight povedlo. Kde u hratelnosti se nedá naprosto nic co vytknout, protože se jedná ještě o vylepšený soubojový systém z předchozího dílu, kdy nově můžete kombinovat útoky s vašimi parťáky, anebo využívat prostředí k poražení nepřátel. I samotný svět je zpracován k dokonalosti. A to samé platí i o grafice, která zestárla opravdu dobře a i dneska nenajdete moc her, které jsou hezčí než Arkham Knight. Každopádně Arkham Knight společně s Marvel Spider-Man patří mezi jedny z nejlepších superhrdinských her v historii. Číslo 6. Marvel Spider-Man. Jak už jsem zmiňoval, jedná se o jednu z nejlepších superhrdinských her vůbec, kde samotný pohyb po světě je nejlepší ze všech Spider-Maních her, kdy pavučiny se opravdu přechytávají ke zdem a k budovám a celé houpání má nějaký reálný základ. A ne jako ve starších dílech se Spider-Manem, že jste střílili pavučiny do nebe a stejně jste se zhoupli. Skvěle napsaný příběh, úžasně propracovaný soubojový systém, desítky kostýmů, nádherný a detailní svět, tohle všechno z té hry dělá jednu z nejlepších Spider-Maních her. Této hře opravdu nejde nic moc vytknout, teda kromě otravných misí s MJ a trošku monotónních vedlejších aktivit. Číslo 5. God of War. Tomhle soft rebootu se Kratos vrátil, a to v plné parádě. Ta hra nově nabízí jinou hratelnost a zpracování hry než předešlé díly. Z žánru hack and slash na akční adventuru z pohledu třetí osoby, což je změna, která hře opravdu prospěla a sklidila neskutečný úspěch. A 100% bych hru doporučoval si vyzkoušet, pokud jste tak ještě neučinili. Číslo 4. Forza Horizon 4. Časy, kdy vycházel jeden Need for Speed lepší než ten druhý, jsou bohužel už dávno za námi. A dneska byste opravdu dobrou arkádovou závodní hru hledali marně, teda až na sérii Forza Horizon, kde čtvrtý díl z této série je zasazen do Anglie a jedná se o jednu z nejlepších závodních her vůbec. Ano, sice jsme už dostali Forza Horizon 5, ale ta vyšla jako cross-gen, takže se úplně nedá zařadit do tohohle seznamu. Pochopitelně Forza Horizon 5 je lepší než 4, ale i přesto si myslím, že Forza Horizon 4 je jedna z nejlepších závodních her vůbec a 100% stojí za to si ji vyzkoušet. Číslo 3. Zaklínač 3 Divoký hon. Zaklínače asi představovat nikomu nemusím. Jedná se o jednu z nejlepších RPGček vůbec s krásně zpracovaným světem, naprosto perfektně napsaným příběhem a s hrozně chytlavou hratelností. A jen díky úspěchu hry jsme se dočkali seriálu Zaklínače na Netflixu.
A to už samo o sobě něco znamená, nebo ne? Každopádně hra dostala i Next Gen update. Pokud byste si hru chtěli zahrát znovu na Next Genu, anebo jste ji nehráli a máte Next Gen konzoli, tak je teď ideální šance se do toho pustit. Číslo 2. Doom Eternal. Je sice pravda, že se dneska remakeuje nebo remasteruje kde jaká blbost. Tohle neplatí o dvou posledních hrách Dooma. A obzvlášť ne u Doom Eternal, který gameplay posunul z prvního dílu na zcela jinou úroveň, což jsem si myslel, že ani nejde. Ale Doom Eternal má ten gameplay naprosto boží, máte tam milion různých zbraní a různých kombinací, jak nepřátelé zabíjet. Takže pokud jste tenhle ten skvost FPS her nehráli, tak je to naprostá nutnost, protože ta hra je totálně boží. Než se vrhneme na první místo, dáme si bonusové hry. A jednou z nich tak je Fortnite. Ačkoliv vím, že spoustu lidí Fortnite rádo nemá. Jedno se té hře ale upřít nedá. A to, že Fortnite dovedl režim Battle Royale k dokonalosti. A obzvlášť se týče Battle Pass systému a sezón a jejího obsahu. Protože v tom, jakým způsobem ve Fortnite fungují sezóny a jakým způsobem se do hry přidává obsah, tak v tom Fortnite zatím nikdo nepokořil. A další bonusovou hrou tak je Cyberpunk 2077, který sice vyšel, když byly next gen konzole venku, bohužel ale na next gen konzole vyšel bez jakéhokoliv vylepšení. Když vynechám technický stav hry, tak bych si dovolil říct, že se taky jedná o jedno z nejlepších RPGček vůbec. Hra má skvěle zpracovaný svět, výborně udělaný gameplay, suprově napsaný příběh, v podstatě té hře se nedá co vytknout. Číslo 1 a Red Dead Redemption 2. Nejlepší hrou minulé generace je za mě Red Dead Redemption 2. Tahle hra má možná jediné mínus a nebo plus, záleží jak pro koho. A to, že ta hra je opravdu dlouhá a nabízí tolik obsahu, že pokud byste chtěli hru dohrát na 100%, strávíte ve hře zhruba 200 hodin. A to ani nebudu zmiňovat Red Dead Online, která jde ve šlépějích GTA Online a nabízí několik skvělých misí a možností, co ve světě ještě dál dělat. Každopádně tohoto byl můj seznam nejlepších 10 her z předchozí generace. Když tak nějaký váš seznam můžete napsat dolů do komentářů, anebo jestli s tím mem souhlasíte, po případě kterou hru byste posunuli nebo vyměnili. Toto všechno když tak můžete napsat dolů do komentářů. Já vám moc poděkuji za sledování, jste naprosto boží a já se sama rozloučím. Mějte se krásně, užijte si zbytek dne a zatím čus.